Zase to strašení, pan premiér straší, že něco zkolabuje. Prosím vás, nevěřte mu, nevěřte mu. Skutečně tak prolhaného politika jsme od revoluce tady nikdy neměli. Nikdy neměli. A lidi si z toho dělají srandu. Ty videa. Nebudeme navyšovat daně a tečka. Listopad 2020. Nebudeme navyšovat věk odchodu do důchodu. Nebudeme navyšovat daně z nemovitostí. Vždyť to je normálně neuvěřitelné. Já nechápu, jak někdo může ještě tyto lidi volit. Já to fakt nerozumím tomu. Jak je to možné? Jak je to možné?